Příběh rodinného podniku se začal psát v roce 1846. Sklářský rod Rýcklů přišel do Čech na přelomu 17. a 18. století. V roce 1903 byla pak v obci Nižbor na Zelené louce postavena z brusu nová sklárna. V roce 1923 se stala akciovou společností. Počet zaměstnanců se vyšplhal k 1000 a její výrobky byly vyváženy do celého světa, od Belgie a Anglie až po Indii a Damašek. Nástup vlády komunistické strany a zestátnění znamenaly pro sklárnu Rýckl devastaci. Byla zrušena veškerá broušená produkce, začalo se s výrobou užitkových a neestetických produktů. Skleněná láska se rozbije hned, skleněný touhy, někdy jen pouhý, vezmou dálky. V roce 1992 sklárnu od státu odkoupil pokračovatel tradice a pravnuk prvního z majitelů Jiří Rýckl a založil akciovou společnost. Řemeslná výroba, zaměřená na mistrovské umění kusu, se zde specializuje na exkluzivní ruční výrobu. Sklo z Nižboru vlastnila například i britská královna Alžběta II. Vzduchem si plavou a umí si hrát a možná ví, jak stále se smát, barevným tónům nám ukazovat. Kouzelný jsou, když nerozumí, volají sticha a všechno ví. Skleněný ráno, skleněný svět, skleněná láska se rozbije hned. Skleněný touhy, někdy jen pouhý, vezmou dálky. Skleněný ráno, skleněný svět, skleněná láska se rozbije hned. V areálu najdete podnikovou prodejnu, kde můžete zakoupit produkty sklárny nebo absolvovat komentovanou prohlídku a zážitkové exkurze. Skleněný ráno, skleněný svět, skleněná láska se rozbije hned. Skleněný touhy, někdy jen pouhý, vezmou dálky. Skleněný